probereme, jak zajistit a zabezpečit důstojné stáří. Dotkneme se také toho, jak vlastně zajistit přijatelné bydlení, které je udržitelné i komfortní. No a pak se dostaneme i k ožehavé otázce, vlastně jak podpořit péči, služby o seniory. Tak programu máme dost. Já hned představím hosty tohoto panelu. Začnu zde hned vedle mě Olgou Richtrovou z koalice Piráti a Starostové. Vítejte. Děkuji za pozvání. Dále Aleš Juchelka, který reprezentuje Hnutí ANO. Dobrý den. Dobrý den. Dále Lenka Kohoutová, která reprezentuje další koalici, a to koalici Spolu. I vás vítám. Dobré dopoledne. Hana Aulická-Jírovcová z Komunistické strany Čech a Moravy. Dobrý den. Dobrý den. A Českou stranu sociálně demokratickou reprezentuje Vladimír Špidla. Dobrý den i vám. Dobrý den. První otázka velmi jasná. V případě úspěchu ve volbách, jak chcete podpořit a zkvalitnit život seniorů a seniorek? A prosím, ne dvě hodiny, ale tak dvě minutky. Prosím, paní Richtrová. To první je dát jasné možnosti zapojení jak těm, kteří chtějí do práce, zvýhodnit dobrovolně přesluhování tam, kde lidé prostě vykonávají profesi, kde třeba na částečný úvazek prostě by rádi i když pobírají starobní důchod pracovali, aby se jim to víc vyplatilo. To jsme už navrhovali i v tomhle volebním období a bohužel nám to neprošlo, vlastně zvýšení toho koeficientu, aby to bylo o něco výhodnější, aby se ten budoucí důchod o něco víc navyšoval. A v tom bychom rádi pokračovali. Celkově to je i o tématu osvěty, že vlastně ty různé životní fáze mohou být mnohem postupnější, povlovnější, takže úderem určitého data není třeba se vším skončit, ale je možné si to naplánovat postupněji. A myslíme si, že tímto směrem se bude naše společnost i postupně vyvíjet, že to bude vlastně výhodné i pro zaměstnavatele, co se týče přenosu zkušeností a i pro každého, kdo chce být dál aktivní. A poslední věc, co bych dodala, vlastně jsme si to i vyzkoušeli prakticky v Pirátech a Starostech. Mám tady sebou i stříbrný program, co jsme udělali s partou seniorů. Stříbrný program budoucnost patří i seniorům, protože jsme to chtěli dělat ne pro někoho, ale s těmi, kterých se to týká. A vlastně tahle spolupráce nakonec vyústila i v stříbrný šíp autobus, co s námi jezdil po kampani po celé republice. A já na tom chci ukázat to praktické zapojení, to, že ti, kteří chtěli být aktivní, dostali dveře do kořán. K stříbrnému šípu se ještě možná dostaneme. Teď poprosím Aleše Juchelku. V této chvíli ANO je na čele volebních preferencí, aspoň tak vypadá. Jaké jsou ty vaše pár bodů základních, kterými chcete oslovit seniory, ať už stávající či budoucí? Tak my oslovujeme celou tu dobu, kdy jsme vlastně ve vládě. To znamená, že my na seniory myslíme velmi prakticky, navyšujeme jim i nad rámec valorizace důchody právě z toho důvodu, že neustále rostou i životní náklady, ale to není to jediné. Já tady navážu na paní kolegyni Richtrovou, protože my samozřejmě také chceme, aby aktivita důchodců byla nějakým způsobem spečetěna potom v tom jejich příjmu důchodovém. My navrhujeme za každý odpracovaný rok 1,5%. No a samozřejmě, že ta aktivita a to, jakým způsobem budou ti důchodci v rámci společnosti vlastně přijímáni a sami budou chtít být a mít to důstojné stáří, tak na to my jako politici musíme vymezit samozřejmě nějaké hřiště i v rámci podpory sociálních služeb, třeba stacionářů. My osobně jde hlavně o to, nějakým způsobem podpořit i domácí péči. A to velmi souvisí s rodinou i pro rodinnou politikou, protože pokud budeme mít fungující rodiny, pokud budeme mít v nich sebevědomé jedince, pokud budeme podporovat vlastně ten rodinný život nejen té úzké, ale i té širší rodiny, tak se můžeme vyvarovat toho, aby zažíval každý senior to, co zažívat nechce, a to, aby byl na stáří sám. Prostě seniori nesmí být na stáří sami, je to osamění je opravdu a sociální vyloučení je hrozná věc. Takže podpora samozřejmě rodin, té širší rodiny, ale ty konkrétní kroky pro samozřejmě aktivní seniory máme taky. Děkuju za to zdůraznění té spolupráce a všech těch provazeb, ale přesto přijde mě to hodně obecné. Zkuste říct jeden, dva body, které máte v tom programu, které se vám líbí. V tom programu je například, že bychom rádi zavedli seniorského ombudsmana, protože čím dál tím více bude seniorů v naší společnosti v rámci demografie. Rádi bychom 1,5% dali za každý odpracovaný rok k důchodu. Máme v průběhu příštího volebního období, chceme, aby průměrný důchod byl přes 20 000 korun. Budeme... Děkuji.
Děkuji. Jenom jsem chtěl, ať hned na začátku víme také nějaké konkrétní body. Tak to byl stříbrný šíp, ombudsman, co má připraveno Lenka Kohoutová z koalice Spolu pro seniory a seniorky. Především stáří není nemoc. Lidé, kteří se dostanou do určitého věku, tak často jsou ještě velmi aktivní, velmi touží po aktivním životě a po zapojení se do společnosti. A já bych ráda mluvila o tom, když jsou seniori na jedné straně aktivními a na druhé straně, když pak přijde nemoc, co dál. Máme jedno i druhé propojené. Seniori, a nejsou, není jenom pro ně systém, musíme vytvářet takový systém, ve kterém se vyznají. Potřebujeme bezbariérové prostředí, nejenom to architektonické, tu architektonickou bezbariérovost, ale potřebujeme taky i určitou bezbariérovost v tom, aby se všichni vyznali v systému. Včera zrovna mi seniori říkali, no, oni nám řeknou, najděte si to na tom www a my tomu nerozumíme. A my máme spoustu seniorů, kteří jsou velmi aktivní a žádný internet, nic takového pro ně není bariéra, ale pak pro některé ano a my musíme hledat takový systém, ve kterém se prostě obecně vyznají, kde si můžou najít informace, čili takové jako jedno střetávací místo. Myslet na to ve státní správě, samosprávě, když cokoliv vysvětluju, tak srozumitelnou řečí, aby tomu porozuměli všechny. Pardon, že já do toho skáču. Kde by to ten uzlový bod měl být? Já si myslím, že máme vrátit práci na obce a že v rámci sociálních prací na obci, ve vysvětlování v tom, co je nejblíž člověku. Potom samozřejmě mezigenerační setkávání, vyměňování si zkušeností, nejenom v běžné občanské společnosti, ale také třeba v práci, v nejrůznějších aktivitách, kde seniori jsou aktivní, podpora společenského života seniorů, například v tom příměru, kdy jsou aktivní v nejrůznějších neziskovkách, kdy se vzdělávají, kdy jsou v kontaktu třeba s dětmi ze školky a tak. Pak ale, když přijde samozřejmě onemocnění, nemoc, tak potřebujeme mít důstojné zajištění sociální podpory a tady je důležité mluvit o pomezí zdravotně sociálním, které potřebuje vyjít na světlo světa. Potřebujeme co nejdéle udržet lidi doma, aby dostali takovou pomoc, která je udrží v běžném domácím prostředí. A to třeba i pomocí nejrůznějších dneska elektronických technologií, jako je tísňová linka, než přijde třeba asistence a podobně. A stejně tak potřebujeme mít důstojné jak ambulantní služby, odlehčovací služby, tak třeba ale pobytové služby, což dneska stále potřebujeme věci řešit a my máme v programu jedno-dvoulůžkové pokoje se vším zabezpečením, důstojná péče, individualizovaná asistence. Děkuji za zmínění. Tak konec konců, když říkáte, že by měla být podpořena ta technologie a ty tísňové linky, tak jsme v prostředí života 90 a život 90 svými vlastně službami supluje spoustu věcí, které aspoň si teda myslím, že by měl teda zajišťovat stát, případně kraj, případně obec. Ale k tomu se možná ještě dostaneme. Hana Aulická-Jirovcová, jaké body komunistů jsou podle vás důležité pro seniory a seniorky? Já si myslím, že tady doplním jenom kolegyni, třeba jenom bych to nazvala, víme to všichni, známe to všichni, univerzita třetího věku, čtení s babičkou v mateřských školách, je mnoho programů, jak se opravdu naši seniori zapojují právě i třeba s mladou nebo s novou generací a nebo naopak se chtějí vzdělávat. Každopádně za nás je to samozřejmě dostupné bydlení, znamená zákon o dostupném bydlení, pak je v rámci této sféry určitě to, že je potřeba razantně valorizovat a rychleji valorizovat nízké důchody, znamená rychleji než ty klasické, tak aby takzvaně říkáme doháněli ty vysoké důchody a nebyly na hranici chudoby. Máme opravdu velké množství našich seniorů, které se pohybují v této výši. Dále to vidíme v rámci té podpory jak pobytových služeb, sociálních, tak terénních služeb. Ne každý kraj má stejné a kvalitní
kompletní pokrytí, vidíme to opravdu různě. Jste tady zmínil vaše technologie, které používáte vlastně, nebo které vlastně řešíte v rámci života 90. Moje ne, to všechno, všechna čest a slava náleží životu 90. Ano, a myslíme a vidíme to, že opravdu i třeba ta rozsáhlost některých krajů, nedostupnost dělá velký problém potom, že je problém udržet vlastně naše seniory v domácí péči a opravdu musí nastoupit dříve, ta pobytová péče, ty služby opravdu nejsou stejně pokryty, takže i v tomto a na to bych určitě navázala změna systému financování sociálních služeb. Jenom, pardon, jestli mohu doplnit si otázku, jste řekla, že chcete řešit ty nízké důchody, chápu to dobře, že by tam jste chtěli nějakou rychlejší valorizaci? Ano, my jsme chtěli dvojí valorizaci a u těch nízkých důchodů chceme právě tu rychlejší valorizaci. Takže budou dvě valorizace? Ano, nebo takhle budou, pokud by se nám to podařilo prosadit. Poprosím i o názor Vladimíra Špidlu. Měla tady být Jana Maláčová, ta se omlouvala, ale já myslím si, že Vladimír Špidla rozhodně k tomu má co říct, nejenom jako bývalý ministr práce a sociálních věcí, jako bývalý premiér, jako bývalý eurokomisař, ale asi není tajemství, že vy jste se výrazně podílel na programu České strany sociálně demokratické do těchto voleb. Tak co je tam pro seniory a seniorky? Prosím. Tak první základní přístup je, že seniori jsou aktivní součástí celé společnosti. A když se používá pojem ekonomicky neaktivní, tak je to ve své podstatě nesmysl, protože je zcela jasně doloženo, že seniori, ale vůbec celá řada dalších lidí přispívá k růstu národního bohatství, ovšem ten růst národního bohatství neprochází formalizovanou ekonomikou. Takže jenom abych uvedl jednoduchý případ, když děláte doma palačinky pro děti, tak přispíváte národnímu bohatství, když to děláte v hospodě, tak přispíváte k národnímu důchodu, protože to jde přes oficiální ekonomiku. Takže to je jeden přístup. Druhý důležitý postoj je ten, že seniori nejsou homogenní skupina. Stáří je vysoce individualizovaná záležitost a tudíž je třeba myslet na to, že žádná opatření takového úplně obecného typu nemůžou postihnout všechno. Seniori jsou v současné době také diskriminovaní, čili to je jasné, že se musí odstraňovat diskriminace z hlediska věku. Odstraňování bariér, o tom už byla dohoda, už o tom bylo hovořeno. A ty nejzákladnější věci jsou solidní důchod. Tam teda mě velmi těší, že v zásadě to, co se sformulovalo v důchodové komisi, se stalo hlavním proudem současného myšlení, čili podle Gramsciho došlo ke kulturní hegemonii, čili všechny ostatní strany se víceméně vycházejí z tohoto přístupu a v čem tento přístup je založen. Předpokládáme, že by byl pevný důchod, ten takzvaný solidární důchod. Uvažovalo se o 10 000 korunách, ale je to samozřejmě otevřeno, zhruba tak kolem 30% mzdy a valorizace podle mzdy, čili by byla rychlejší než podle mezd, to je jeden přístup. Dále je tak, jak jsem mluvil o tom, že důchod je, že stáří je velmi individualizované a profesní kariéry jsou velmi individualizované, takže další doposud neprosazená věc, která ovšem je už ve sněmovně, jsou takzvané náročné profese, kdyby za každých 10 let se snižovalo o 1 rok. V současné době to pojištění 35 let je značně excesivní, je příliš dlouhé a vede zcela zřetelně k tomu, že v současné době zhruba 6 000 nebo 6 500 lidí nedosáhne na důchod v době, kdy dosáhlo důchodového věku a je zjevné, že to bude narůstat. Už i jenom proto, že se mění trh práce, takže uvažujeme o snížení na 25 let. Uvažujeme pochopitelně o tom, že je třeba zreorganizovat důchodové financování, to znamená zapojit do toho v daleko větší míře daňové příjmy. V zásadě se dá říct, že nelze vyřešit otázku důchodců, která je součástí, nebo starších lidí, která je součástí sociálního státu,
aniž se vyřeší významným a radikálním způsobem dlouhodobé financování sociálního státu jako takového, a ten současný daňový mix to není schopen zvládnout. Čili součástí naší úvahy je poměrně významná daňová reforma. Děkuju. Já jsem věděl, že to vezmete ze široka. Přesto, jestli se mohu zeptat na jednu konkrétní věc, která jako doplňující věc, než se pustíme do samotné debaty. Já vlastně nechápu, jaký je úmysl za tím zkracováním těch povinně odpracovaných let, kdy na jednu stranu se říká teda, že budeme na tom trhu práce déle a pojďme najít nějaké činnosti, které odpovídají té fázi aktivního seniorského věku. Na druhou stranu vy teda říkáte, že byste to zkracovali. Tak není v tom rozpor? V tom není rozpor, protože za prvé 25 let bylo tradičně a nijak to důchodovému systému neškodilo a věk odchodu do důchodu se reálný se prodlužoval, takže o to nic. Ale ten hlavní důvod spočívá v tom, že já jsem se tak lehce dotkl, že se bude měnit celkový ekonomický systém. A v zásadě v současném ekonomickém systému, kde je velké množství prekarizované práce, kde jsou velké množství dílčích úvazků a spousta věcí, které nezakládají nárok na důchod, tak se vytváří stále větší a větší skupina lidí, kteří prostě těch 35 let nedají nikdy dohromady. Čili ten vstup do 25 let neznamená, že po 25 letech budete mít plný důchod, ale budete mít nárok na důchod, který když vypočítáte, který se vypočítá, bude sice podstatně nižší, ale budete ho mít. V současné době ho nemáte. Máte rok méně, nemáte důchod. Děkuji za krátké vysvětlení. Já vlastně jsem se přesně nechtěl dostat tam, kam jsme se teď dostali s panem Špidlou. To znamená, že se bavíme jenom o penězích. Samozřejmě mít finanční zajištění je naprostý základ solidního důchodového věku. O tom není sporu. Ale není to jediné. A právě protože se často to zúžuje jenom na téma valorizace, navyšování důchodů, tak vlastně tu otázku, kterou bych rád položil, je, jaké nabízíte i jiné možnosti podpory seniorů a seniorek, než jsou právě důchody a dávky. Já chápu, že je to klíčové, ale mám pocit, že v té předvolební debatě nám chybí vlastně, co to dalšího pro aktivní seniorský věk. Tak vy kýváte nejvíc, paní Richterová, tak se do toho puste. Jo, protože je to napínavé téma. V čem je to napínavé? Protože třeba na té komisi pro spravedlivé důchody vlastně, co já vím, tak můj kolega Tomáš Martínek odvedl spoustu práce. Vlastně na vstupu jsme dali, myslím, mnozí spoustu nápadů a potom to nebylo dáno k hlasování. Tak já jsem zvědavá, jestli když se tady shodneme na nějakých věcech, jestli se pak podaří je zrealizovat. To, co se, myslím, podařilo ujednotit okolo důchodu, je skutečně ten minimální důchod, který by dostal zhruba 120 tisíc lidí, kteří nyní mají ten důchod po 10 tisíc korun z chudoby. A co tedy dalšího? Já řeknu úplně konkrétní věc, protože my se snažíme vždycky navrhnout v tom programu praktické kroky. Když tady znělo, že ten systém je složitý, že je potřeba ho vytvořit méně bariérový, co se týče prostě informací toho, aby se něm člověk vyznal, tak tam konkrétně navrhuji, abychom podpořili obce, aby mohli mít na těch jaksi trojkových, těch větších obcích koordinátory sociálně zdravotního pomezí. Aby rodiny, které pečují, na to nebyly sami, aby člověk, který hledá informace, na to nebyl sám, aby se na každé obci té větší, té s rozšířenou působností, někdo vyznal v nabídce sociálních a zdravotních služeb. To dávám jako příklad konkrétního řešení, které je velmi důležité pro aktivní zajištění té péče doma. To je jedna věc. Jestli mohu jenom do toho skočit, ano, pamatujte si druhou věc, jenom abych tady hned věděl, kdo je na lodi nebo mimo loď. Je to vlastně podobné s tím, co říká paní Koutová. To znamená více přenést té odpovědnosti na obce jako ten koordinační orgán. Je to tak? Přesně tak. Máme se začít zamýšlet tím vrátit zpátky. Tak schoda na obcích? Je to maličko ještě něco jiného. Není schoda na obcích? Protože to, co říkala paní kolegyně, se týká návratu sociální práce na obce. To se týká vlastně většího propojení, lepší spolupráce obcí a úřadu práce. A co říkám já, je dobrá zkušenost například z Vysočiny, kde tohleto propojování toho pomezí a informování a podpory rodin už velmi intenzivně zkoušejí. A myslím si, že to je to, co dneska chybí. Takže je to maličko jiná věc. Je to, aby obce měly navýšené prostředky, aby mohly zajišťovat nejenom ty úplně nejakutnější věci, na které dnes mají peníze, ale aby mohly poskytnout i servis pečujícím rodinám a lidem, kteří se aktivně zajímají o to, co je pro ně možné.
seniorům, ale profitovaly by z toho samozřejmě i rodiny a lidé se zdravotním postižením. A potom druhá věc, která je, myslím, velice důležitá, je úplně stejně podpořit vstřícný přístup a lidi, kteří budou mít čas na seniory, ale opět třeba i na lidi, kteří mají nějaký handicap a potřebují extra péči na úřadech. Na řadě úřadů dneska prostě si na vás tu trpělivost jaksi nemohou udělat, protože jsou často jaksi kritizovaní, když se lidem věnují příliš. Skočili jsme hned k obcím, ale ono je to důležité. Tak tady jsme na Praze 1 a mě zajímá, co pokud vyhrajete, budete úspěšní v těch volbách, tak co dalšího nového na té Praze 1 bych se o obtížné situaci měl domoci. Ano, Praha 1 je možná netypická obec v rámci České republiky, ale bavíme se obecně o obcích. Já to vezmu obecně a nepotřebuji, aby paní kolegyně mě tady dělala překladatele, protože vůbec neví, jak jsem to myslela. Ano, vrátit zpátky práci na obce, sociální práci na obce, ale ta obec a každá rozumná obec umí velmi dobře spolupracovat právě s občanskou společností, která umí a umí podpořit, umí pomoci v některých věcech, jako je v spolupráce se seniory, pomoc se šetřením, pomoc s aktivitami pro lidi v seniorském věku a nejenom pro ně. My si nemůžeme myslet, že všechno zajistí úředník a že všechno zajistí obec, když předáme sociální práci na obec. My potřebujeme fungovat a spolupracovat s nejrůznějšími organizacemi, které mají úplně nejblíž k seniorovi, kteří se s ním setkávají, kteří s ním pracují. Tak to tady v životě 90 rádi slyšíme. Pan Juchelka se ošívá, nevím, jestli souhlasně nebo neosouhlasně. Já tady jakoby trošičku jakoby koukám, jo? Protože já si myslím, že spousta obcí už takhle normálně prostě jednoduše funguje. Jo, normálně se stará o své seniory, má sociální... Já se omlouvám, ale kdyby to normálně fungovalo, tak neřešíme spoustu neřešitelných situací seniorů a seniorek. Já jsem se chtěl zastat jakoby starostů i primátorů, protože oni si myslím, že spousta z nich provozuje domovy seniorů, spousta z nich podporuje domácí péči. Jo, u nás v Ostravě si myslím, že to funguje poměrně dobře. Ano, tady toto bylo samozřejmě odebráno, my máme v návrhu programu to, aby to bylo zpátky, těm obcím dáno zpátky, vlastně aby oni mohli rozhodovat o tom příspěvku, který dostanou třeba sociálně slabí i samozřejmě z řad seniorů a nemuselo se to vyřizovat mezi sociálním odborem místního úřadu a úřadem práce. Ale to, co já mám na mysli, je, že prostě spousta obcí už takhle funguje. My musíme samozřejmě je třeba více různě jakoby posilovat, musíme klást důraz na to, jakým způsobem demograficky se Česká republika bude vyvíjet a třeba jim dát více finančních prostředků, ale myslím si, že každá obec v České republice se prostě stará o svou seniorskou populaci tak, jak může. Ve spolupráci samozřejmě s těmi všemi, kteří dělají v neziskovém sektoru péči o seniory. Proto já říkám, jako ať stát prostě neotáčí palačinky v kuchyni a ať stát prostě neorganizuje čtení v mateřských školách dětem. Jo, to má dělat maximálně ta obec, anebo samozřejmě neziskový sektor, který taky má své velikánské uplatnění v životě seniorů. Stejně jako v životě handicapovaných, stejně jako v životě sociálně slabých. Ještě jenom mě zajímá krátká reakce od paní Aulické Jírovcové a pana Špidly. Vaše představa, co vlastně měla by být ta obec nějakým způsobem posílena v tom, co může, jak to říct, doručit tomu za pomoc senioru nebo seniorce? Tak jestli teda můžu první reagovat, tak já bych vám řekla, že máte smůlu, že my rádi mluvíme všichni tak a dlouho, takže většinou pak musíte vždycky utnout, ale chtěla bych říct, že třeba u nás v Mostě, zase řeknu kompletní příklad, to funguje úplně nádherně a přesně to poukazuje na ten celý komplex, to znamená, jaké služby se na tom území nacházejí, jak je to skoordinováno, komunikace město, úřad práce a další organizace, které pracují vlastně se seniory. A chtěla bych vyzdvihnout právě to, čeho my se dotýkáme v té změně toho financování těch sociálních služeb, protože jeden z těch parametrů vnímáme, aby byla povinnost účastnit se na tom financování. A teď neřeknu určitým procentem, myslím si, že to je na diskuzi, prostě ze svého rozpočtu, tou příslušnou obcí nebo tou samosprávou. Protože některé samosprávy obecně fungují výborně, skvěle, opravdu dávají velké finanční prostředky, podporují. A některé, bohužel, zase víme, že
a ani o některých sociálních službách na svém území neví. A to jsou třeba věci, které by mohlo lépe skoordinovat i ten přístup, a nemyslím jenom seniory, ale těch dalších skupin. Děkuju. Pane Špidlo, váš názor na to, jaká má být, jestli má být posílená vlastně role obcí, co mohou a nemohou za služby nabízet, protože znají nejlépe ten svůj region? Obce mají být posíleny a musím říct, že ta myšlenka o tom, že se, která se stala teďka už převládající, mě naplňuje optimismem, protože se ukazuje, že náš politický systém je schopen překonávat chyby. Jo, prostě před několika lety, myslím si, že to bylo za vlády premiéra Nečase, se to přesunulo na úroveň státní a obce byly významně oslabené a teď se ukazuje, že se to neosvědčilo a v politickém průřezu je ochota to napravit. Takže to si myslím, že je velmi dobré. Obecně teda posílit obce, ovšem musím konstatovat, že teď hovoříme o seniorech, tak tam většinou problémy nejsou, ale v sociálních existují jiné sociální situace, které se týkají lidí, kteří jsou obecně pohrdáni, jako třeba narkomani nebo prostitutky a podobně. A tam se ukazuje, že ta aktivita obcí většinou je velmi slabá, většinou je hodně pod úroveň toho, co je potřeba. Čili myslíte si, že to patří do toho tématu seniorů a seniorek, že máme ty nějaké stigmatizované seniory, seniorky, kde prostě ta obec třeba z vašeho pohledu nereaguje tak, jak by měla? Bavíme se samozřejmě hypoteticky, ale máte své informace. Ne, tak samozřejmě, že to existuje. Já jsem jenom tím chtěl naznačit, že přes posílení sociální práce na obcích je podstatná věc, ale není to zase všeřešící systém, protože existují skupiny, jednotlivci, kteří i tímto sítem propadnou a pomoci se jim nedostane. Možná bychom mohli apelovat na všechny prostitutky, jak si platí důchodové připojištění. Ne, prosím, tu debatu tímto směrem neveďme. Pojďme k další otázce. Jo, ale já bych jenom chtěla doplnit jednu strašně důležitou věc. Nerespektujete moderátora. Já se moc omlouvám, ale jde o tu podporu ze strany obcí, protože my jsme 7 let pečovali doma o babičku, tak mám i tu přímou zkušenost a i z komunity pečujících to, že prostě můžete spoustu let mít doma někoho, o koho se staráte, a nikdy se vám nedostane vlastně nabídky té pomoci a podpory. Nikdy se nikdo nezeptá, jestli to zvládáte. A proto jsem mluvila o tom posílení role obcí, protože jde o to, aby nikdo nezůstal úplně na holičkách a aby ta rodina, která si o tu pomoc neumí říct aktivně, dostala tu pranou ruku. Myslím, že ta shoda je. Já chápu ten různý akcent od koordinační role k přenesení skutečně některých třeba i správních věcí. Tam budete nepochybně se po volbách lišit. Nicméně, omlouvám se, pane Jichulko, pojďme k další otázce. Já jsem se ptal vlastně, jak podpořit seniory, seniorky, a zase jsme hned spadli do nějakých dávkových věcí. Skutečně, já bych byl rád, abyste mě řekli, jak podpořit celý potenciál seniorů a seniorek, a nezapomínejme, že lidí 65 plus, kolik v roce 2000 bylo 1 000 000 něco, za chvilku bude této věkové kohorty 3 miliony. Bude to jako rozhodující věková skupina pro dobré fungování českého státu. A já vždycky v těch vašich programech vidím, podpoříme služby, mají se podpořit služby. Vlastně to podpořit je opravdu jako nejčastější sloveso, které máte v těch programech. Ale jak, aby jsme skutečně zapojili co nejlépe do veřejného nebo veřejně ekonomického života ty miliony vlastně seniorů, kteří stále chtějí být nějakým způsobem aktivní, ať už tedy to otáčení palačinek budeme počítat do národního důchodu nebo národního bohatství. Tak jak, paní Kohoutová? Já jsem mluvila o tom, že spousta lidí nás vlastně v určité věkové kategorie, pokud si udrží zdraví, tak nás vlastně nepotřebují. Potřebují dobrý přístup k práci, potřebují třeba zkrácené úvazky, protože už nechtějí dělat tak, jak nebo pracovat na plný výkon. Mám 78-letého tchána, který stále podniká a vlastně vůbec nic nepotřebuje. Ale potřebuje se opravdu vyznat v systému, když mu něco není jasný, a prostě potřebuje, a spousta lidí, kteří vlastně jsou aktivními, činnými, tak potřebují jenom se vyznat v systému. Pak když přichází nemoc, a proto my asi hodně mluvíme o těch podporách, tak potřebují naší už nějakou péči, asistenci, podporu. Tu musíme mít dobře promyšlenou tak, aby se k ní člověk dostal v řádu dnů a ne v řádu měsíců nebo let. Ale co se týká aktivního života, podpory aktivního života, tak je to o tom opravdu lidi v určitém věku zapojovat nejenom do
běžného života tím, že jsou aktivními v politice, že jsou aktivními v neziskovém sektoru, v práci, že předávají zkušenosti, o tom jsem mluvila. To je pro mě osobně neskutečně důležité, protože třeba já pracuji v sociálních službách a zrovna lidi s určitým věkovým nebo v určitém věku jsou neskutečná studnice informací a předávání zkušeností. Stejně tak to může být ve školství a kdekoliv jinde. Chtěl jsem se zeptat na jeden konkrétní bod v programu Koalice Spolu. Našel jsem například přijetí zákona o sociálním podnikání. Jste pro podnikatelská strana jako občansko-demokratická. Jak by to fungovalo? Co by se změnilo pro ty seniory, že by třeba ke stáru, když už mají nějaké omezení a chtějí být stále aktivní na trhu práce, tak jak by jim tento zákon pomohl? Sociální podnikání a integrační systém sociálním podnikání je myšlen pro lidi, kteří jsou ohroženi nezaměstnaností, s tím, že klademe velký důraz na podporu zaměstnávání lidí se zdravotním postižením. Co se týká tohoto zákona, tak teoreticky, tak jak platí i jinde ve světě, je to o tom, že sociální podnikání buď může být pro někoho určitý odrazový můstek, jak se dostat dál, nebo jak v něm předávat zkušenosti. A je to, já pořád to mám tak, že v určitých krajích lidi v určité věkové kategorii nemají problém se zaměstnáním, což je třeba Praha, ale v jiných to tak být nemusí. Berme to tak, že sociální podnikání může být vhodné i pro například navrátilce z nejrůznějších dlouhodobých léčeben, promiňte, jsem se zasekla, jako jsou drogově závislí a podobně, jak je to nějaká podpora, stejně tak u lidí, kteří se vrací z vězení a podobně, takže tam bychom spíš měli. Děkuji, já jsem se tou otázkou chtěl odrazit vlastně k tématu, které je sice ekonomické, ale důležité pro ten aktivní život, jestli by tedy podle vás měly být nějaké další nástroje, jakým způsobem vlastně začlenit seniory, kteří mají nepochybně už nějaké fyzické, jakékoliv jiné omezení, ale jsou přínosní pro ten trh práce a je to taky nezbytné, protože skutečně populace stárne a ten trh práce se bude proměňovat, jak zmiňoval Vladimír Špidla. Tak právě to sociální podnikání. Já se omlouvám, ptám se i na názor ostatních, jaká je vaše představa, protože možná ne každý navrhuje přesně to, co je v programu Koalice Spolu. Předpokládám, že to tak je například u Komunistické strany Čech a Moravy. No tak budete se divit, ale na zákon o sociálním podnikání se tady asi shodneme úplně všichni, protože my jsme vlastně spolupředkladateli ještě s panem kolegou Chvojkou a s paní kolegyní Richterovou. Bohužel samozřejmě se to nestihlo, ale už určitou podobu legislativně jsme prostě zpracovali a dali jsme ho do systému. A budeme rádi. Pardon, já bych si to vlastně panu Juchelka a hnutí ANO tam chybí mezi předkladateli. Chybí, ale myslíme si, já jsme o tom přesvědčení, jo. Že ta diskuze i o tom, že by to pro ně nebyl problém a vůbec o tom hovořit v Poslanecké sněmovně taky ne. Tak bych jenom chtěla říct, že opravdu myslím, že na tom je shoda, protože to vidíme. Já jsem z Ústeckého kraje, je to řešení pro dlouhodobě nezaměstnané, je to řešení pro zdravotně postižené, kteří mají problém na trhu práce, ale je to třeba řešení pro lidi, kteří opravdu se dostanou na dno a můžou být i v tom seniorském věku. A já jsem třeba navštívila ve Svitavách neziskovou organizaci Šance, která se stará o vlastně tyhle ty lidi, kteří jsou na ulici, sbírají je a dávají motivaci, zaměstnávají je. A bohužel současný systém vlastně umožňuje tyto sociální podniky jenom na úrovni dotací, dotačních programů. A ty jsou krátkodobé, jsou třeba na rok a půl. A ať jsme se třeba snažili i s jednáním na Ministerstvu práce sociálních věcí tyto záležitosti skoordinovat jako dlouhodobou záležitost, tak bohužel vyšlo najevo, že je nutný opravdu ten zákon o tom sociálním podnikání. Co se týče víceletého financování, tady ani tu otázku nepokládám, protože to jsem našel snad ve všech programech, že je potřeba prodloužit ten rámec, kdy má skutečně ta organizace jistotu financování. Přestože by bylo spousta otázek ještě k tomu, pojďme skočit na druhé téma, protože nejčastěji ty seniori mají, i když mají třeba špatné důchody, tak nejvíce starají o své bydlení, jestli ho udrží, neudrží. A přestože v médiích i v politické debatě vlastně teď nejvíce řešíme hypotéky lidí v produktivním věku, tak to neznamená, že spousta, statisíce lidí v seniorském věku se nebojí vlastně o své bydlení. Já se chci zeptat, jakým způsobem chcete zajistit kvalitní bydlení o seniory, tedy takové, nejen aby byly finančně dostupné, ale aby odpovídalo jejich fyzickým i mentálním potřebám.
tam ty příklady, kdy vlastně lidé zestárnou v bytě, který už nevyhovuje vlastně jejich situaci, tak těch je opravdu tisíce a nemusí jít jenom o to, že tam není ten dobudovaný výtah. Tak já bych se rád třeba zeptal pana Juchelky na to, protože tady vidím, že máte hned to najdu, podpoříme výstavbu seniorského bydlení, v závorce bytová společenství seniorů, komunitní péči a výstavbu domovů s pečovatelskou službou. To de facto, ano, to de facto už jakoby začalo, jo, protože město pro místní rozvoj má dotační titul pro obce, kde až 100% může dát obcím dotaci na výstavbu bytů, přičemž 20% tady z těchto bytů by mělo být sociální bydlení, klidně bezbariérové a tak dále, ať se ta obec určí sama a určitě samozřejmě do toho spadá i bydlení seniorské. To otázka stacionářů a samozřejmě domovů seniorů, tak to už je opravdu záležitostí jak obcí, tak samozřejmě státu, protože z Evropského sociálního fondu by měla v tuto chvíli i na to další období plynout velikánská část právě na stavbu seniorského bydlení. Tam je jenom trošičku malinko problém v těch podmínkách u Ministerstva práce a sociálních věcí, poněvadž ty podmínky se tak strašně často i na základě toho nového šíleného zeleného údělu mění, že... Mluvíte o tom údělu, který odsouhlasil pan premiér Babiš na summitu Evropské unie? Ale ten Green New Deal má dekarbonizaci jenom jako jednu část ze čtyř. Tam je lesnictví, voda a tak dále. Jo. Takže já bych jenom, ať je tady nenaskakujeme na tyto zkratky novinářské. Takže a mění se neustále ty podmínky, to znamená, že spousta obcí nebo těch, kteří chtějí investovat i soukromníci do seniorského bydlení, musí neustále za ty šílené peníze předělávat své architektonické studie. Bylo to naposledy u naší diskuze s panem Horeckým, kde se tady toto akcentovalo. A tyto podmínky je potřeba samozřejmě nějakým způsobem měnit. Nicméně, tak jak jste se ptal, tak říkám, že MMR má svůj program, obce tady tohoto mohou využít. 20% z těchto bytů by mělo jít na sociální, respektive dostupné bydlení a můžou to využívat samozřejmě i pro své seniory. Já děkuji. Já možná u toho tématu bych se rád na chvilku zastavil. Do Green Dealu skutečně se prosím nepouštějme, byť věřím, že regulace někde je složitá. Spíš, a teď se neurazte, ale myslím, že program Výstavba MMR je jeden z nejhůř fungujících programů, který kdy vznikl. Takže nebavme se o tom, co už bylo, bavme se o tom, co bude. To už jsem v těch programech nenašel jak. Vždy, zase znovu se dostáváme k tomu slovesu podpoříme a tak dále. Tak mě zajímá, jakým způsobem, ať už se to bude jmenovat výstavba či nějak jinak, tak jakým způsobem vlastně ten program upravit? Možná ještě, ať to dořeknete vy. My stavíme, respektive v tuto chvíli statisticky v České republice 30 až 40 tisíc nových bytů ročně. Není to vůbec jakoby žádná odchylka, že by se stavilo méně oproti jiným letům třeba 20 let zpátky. Jo, tam je prostě otázka dostupného a sociálního bydlení i pro seniory je de facto v tom, jakým způsobem se potom ten trh a hlavně ta obec s těmi seniory potkají. Jo, ale de facto je strašně nedůstojné, aby tady v Praze třeba na jedničce šel člověk do důchodu a musel okamžitě zažádat o dávky v hmotné nouzi jako doplatek na bydlení proto, aby mohl dožít v bytě, ve kterém prostě žije 40-50 let. Jo, to mi přijde absolutně jako... Pardon, jenom právě poprosím o reakce, protože co si budeme povídat, třeba, nevím, ve Stockholmu je běžné, že prostě už ten byt v důchodu v centru neudržíte a jste v komfortní situaci někde na okraji s dobrou veřejnou dostupností. Tak probrali jsme program Výstavba, jak znovu říkám, co bylo, už nechme být, lepší už to, nebo respektive snad to lepší bude, ale jak? Paní Aulická-Jírovcová. Tak já vám dám nebo potom kolegyně taky chtěla hovořit, abych nemluvila jenom já. Je to zákon o dostupném bydlení a součástí jeho je sociální bydlení. Ale já bych tady chtěla upozornit, že sociální bydlení má ten aspekt určitého doprovázení, nějaké pomoci, to znamená sociální ten člověk, péče. Sociální práce, ale není to jenom o té sociální práci, je to i třeba řešit vlastně
exekuce toho člověka nebo té rodiny, řeší další věci zdravotní. A to je ten aspekt toho sociálního bydlení a také zároveň na sebe váže tu prostupnost. Učíme spoustu lidí bydlet a máme to v praxi, vidíme to, je to opravdu znám. A pro ty naše seniory, které jsem já převážně přesvědčená, vidím to z praxe, oni nepotřebují to sociální bydlení. Oni potřebují to kvalitní a dostupné bydlení, znamená, aby si to za ten svůj důchod mohli vlastně dovolit. A nechodí na hmotnou nouzi, protože oni nemají nic, teda jako oni mají ten svůj důchod většinově, a oni žádají při státní sociální podpoře příspěvek na bydlení. Tak já se omlouvám, vy tady souhlasíte spolu, ale já pořád jsem nedostal tu odpověď na to, jak tedy docílit toho stavu. A tam jde o to, aby jsme umožnili vlastně se do toho dostat zase ty obce. A aby ty obce byly do toho zapojeny a přes ty své projekty mohli ať už třeba rekonstruovat, protože i třeba mají objekty, nebo stavět, anebo i odkupovat ty byty, které prostě by byly vhodné i pro seniory, protože není to jenom o seniorech, to dostupné bydlení, je to samozřejmě i pro širší společnost. Program výstavba. Ne, to právě, že není. Tam je problém u té výstavby, prosím, ty podmínky. Respektujte aspoň na chvíli, že tady kladu otázky. Já skutečně obhajovat program výstavba je odvážná teze, ale já to respektuji. Musím se zeptat Vladimíra Špidly. Co se týče zákona o dostupném bydlení nebo sociálním bydlení, to je taková trvalka. Pamatuju si, pokud se to už nesliboval vy jako premiér, tak rozhodně pan Sobotka 2013 říkal, že to bude první zákon, který prosadí, když nastoupí do vlády. Máme rok 2021 a paní ministryně Jana Maláčová vlastně to slibovala hned na začátku, pak z toho bylo nějakých několik tezí a nyní, když se podívám do vašeho programu, tak jsou tam velmi ambiciozní sliby, včetně tuším vykupování státním fondem soukromých bytů za 10 miliard ročně. Tak jak si to představujete? Zaprvé, v době, kdy jsem byl premiér, tak jsem předkládal zákon o regulaci nájemného a nepodařil se ho prosadit o několik hlasů. Proč to říkám? Protože náš ústavní systém funguje tak, že je vláda, ale samozřejmě velmi podstatná role patří parlamentu a parlament je suverén. A je-li v parlamentu určitá většina, no tak když sociální demokracie měla v tomhletom období 7,5% zhruba, nebo 7,2, tak bych řekl, že se hrála docela hezkýho betla v Mariáši a prosadila toho dost. Jo. Ale já jsem neměl asi připomínat staré boje, prosím, aktuálnímu programu, který je velmi ambiciozní. Tím jsem chtěl říct, ten návrh na regulaci nájemného vycházel z přesvědčení, které se teď jako po letech prokázalo, že trh není schopen bytovou situaci vyřešit a že z hlediska sociálních důsledků trh selhal. Takže pozice sociální demokracie je intervenovat tak výrazně, aby se to projevilo na trhu do té míry, že byty budou dostupné všem skupinám. Takže první myšlenka je vytvořit státní bytový fond, který bude stavět a vykupovat byty, a to znamená, že bude a potom je bude pronajímat za přiměřené nájemné. To znamená, že bude výrazně tlačit na snižování nájemného všude, kde se to objeví. Dál předpokládáme zvýšení zdanění u byt čtvrté a další nemovitosti, protože je prostě zřejmé, že v Praze je třeba 70 tisíc volných bytů, které jsou připraveny na spekulaci. To je opět věc, která je zcela běžná. Dále chceme prosadit, nebo už je to konec konců i zákon ve sněmovně o neziskovém bydlení, čili opět snaha ovlivnit velmi výrazně fungování trhu. No a snad ještě poslední věc, dlouhodobě neobsazené byty, předpokládáme, že by se na ně nasadilo průměrné nájemné v té dané obci, tak, aby nemohli zůstávat mimo. Proč to tak je? Určitě znáte ropný kartel OPEC. V okamžiku, kdy začíná být ropy příliš mnoho, tak kartel sníží produkci. Prostě žádný pro developery je výhodné, aby byla bytová nouze. Čili je třeba vytvořit situaci,
aby to pro ně výhodné nebylo. Já jsem věděl, že hodíte několik šrapnelů do debaty, ale že skončíme u příměru developerů ke kartelu OPEC, to jsem nečekal. Z těch věcí, a možná bych jenom jedno upřesnění, těch 70 tisíc bytů v Praze, já myslím, že to nemůžeme takto počítat, protože v tom jsou skutečně dle statistického úřadu započítané i třeba věci, které zrovna v tu chvíli nebyly pronajaty, ale jinak docela dobře fungují na tom trhu bydlení. Jo, asi bychom museli některé věci upřesňovat. Já bych si s dovolením z těch návrhů sociální demokracie vybral jeden, a to hned ten první, který jste zmiňoval. To znamená zřízení nějakého státního bytového fondu, který by vykupoval a za regulovanou cenu pronajímal byty sociálně potřebným, kde předpokládám, že by bylo i velké zastoupení seniorů a seniorok právě. Proto nás to zajímá. Jenom velmi rychlá reakce, klidně jednověta, jestli s tímto nápadem souhlasíte, nebo jste vůbec ochotní o tom jednat, nebo prostě ne. Ne, ne, ne. Tak u paní Kohoutové jsem si to typnul správně. Jednohlasná odpověď ne. Pan Juchelka říkal ne? Jo, já jsem prostě proti každému nějakému takovému sociálnímu inženýrství, jo, protože ono to může nadělat více paseky než užitku. Já si nedokážu představit prostě, jakým způsobem to bude. Tak já jsem se toho držela a řekla jsem ne. Dobře, tak děkuji za pomoc moderátorstvím. Pan Juchelka teda taky vyjádřil odmítavou reakci. Jak je to u vás, u Pirátů? Já potřebuji prostor, abych mohla vysvětlit naši verzi řešení, protože tady to je... To mi paní Kohoutová nedovolí. Tak v této chvíli jenom prosím teda jednu větu, jestli byste byla pro ten návrh sociální demokracie nebo ne. Na to nemůžu takhle odpovědět, protože to je jako komplexnější věc, kterou musím odpovědět v souvislosti. Tak se k tomu nedostaneme, paní Aulická Jirovcová. Já bych jenom řekla, že vlastně kvůli tady té snaze udělat nějaký takový ten státní úřad, vlastně spadl ten minulý zákon o sociálním bydlení, který byl navržen z dílem MPSV. A ta neschoda, věděli jsme ty připomínky ze strany krajů a samospráv byl tak značný a velký, že v tuhle chvíli si myslím, že to není dobrý. Děkuji. Tak když to nebylo do jedné věty, tak do dvou. No ne, tak ostatní už předestřeli své vize k řešení bydlení, tak já myslím, že za Piráty a Starosty také bych měla vysvětlit, že tam, kde ostatní o tom roky mluví, tak my jsme teďka 2,5 roku seděli s odborníky a připravovali jsme skutečný funkční zákon, který by dal nástroje k podpoře v bydlení, zejména obcím, ale taky hlavně běžným lidem, aby prostě ti, kteří jsou v nějakém problému, a to včetně seniorů, neměli takový ten nepříjemný zážitek, že si je úředníci přehazují jako horký brambor, ale a děláme to už v řadě měst a nejenom my, ale třeba i právě ODS, to ráda zdůrazním, že to už je zkušenost od Českých Budějovic přes Plzeň po spoustu městských částí Prahy, přes Ostravu po Brno, rozvíjejí se tzv. Kontaktní centra bydlení. A zase mluvím o té roli obcí, o tom, že často lidé jenom potřebují se nechat poradit, že často u toho složitého světa, který přece jenom dneska máme, řada seniorů, když nemají z nějakého důvodu pomoc rodiny nebo přátel, tak prostě když přijdou do příjemného prostředí kontaktního centra bydlení na svoji obci, není to úřad práce, nejsou to dávky, jsou to prostě informace a vstřícný přístup, tak už stačí tahle podpora. A potom, to budu velice ráda, jak na to kolegové zareagují, v tom návrhu zákona, který máme v obrysech vypracovaný a budeme moc rádi, když to po volbách už konečně dotáhneme, máme takový základní princip, aby obce mapovaly potřeby v oblasti bydlení na tom svém území. Aby se prostě vědělo, jak na tom, v jaké obci jsou. Zase mluvím o těch trojkových, o těch obcích s rozšířenou působností, protože to východisko je, že dnes se to často ani neví, jak palčivé to kde je. Někde třeba ne, a někde naopak ano. A poslední věta. A potom samozřejmě s tím jde zase ruku v ruce, aby obce dlouhodobě měly to financování na rozvoj svého bytového fondu a na spolupráci se soukromníky. Takže no a mohlo by to být třeba 10 miliard ve státním fondu? My máme zatím ten návrh připravený skromněji, ročně zhruba 3 miliardy pro obce, ale dlouhodobě, aby mohli projektovat, aby mohli plánovat a aby měli i zaručené garantované peníze právě na spolupráci se soukromníky, kterým by mohli dávat jisté garance, aby se právě využili některé ty volné byty ve spolupráci s obcemi, třeba pro seniory a seniorky. Tak teď pardon, tomu nerozumím. Bude státní fond, developer něco staví a vy využijete tento fond, abyste si zajistila 2-3 byty pro sociálně potřebné? To je výstavba. Já chápu, že pan Juchelka a program výstavba, to je leitmotiv, ale teď nechme domluvit paní Richterovou. Naše vize je posílení role obcí,
to, aby se konečně legislativně ukotvilo, že obce mají alespoň vědět, jak velká bytová nouze je na jejich území, co jsou ty skutečné potřeby. A potom, aby dlouho, dneska to často není zřejmé, podle toho se často neplánuje. Zvolinku, poprosím vás. A vycházím teďka z praxe, jo? Konzultovali jsme to v mnoha a mnoha obcích, aby měli přídavné finance na kontaktní centra bydlení, které už leckde fungují a osvědčily se, aby měli zajištěné dlouhodobě. A pak je nadstavba. A pak bychom si přáli, aby byly dlouhodobě zajištěné částky na možnou jak výstavbu, na kupování obecních bytů. Jsou také možnosti, v některých místech naší země bytů je dost, jenom je pro obce prostě obtížné si je koupit, anebo aby měli takzvanou možnost řídit si garanční fondy, zase aby to měli podporu na spolupráci se soukromými pronajímateli. Zase něco osvědčeného, co už funguje, tady leckde. Slyším vzdychání. Ano. Vy máte pocit, že ta koordinační funkce, o které mluví Piráti a Starostové, není potřeba? Ale obce jsou samozřejmě tady v tomto klíčové, ale neurážejme pořád a nějakým způsobem nesnižujme práci starostů na jednotlivých obcích a primátorů, protože drtivá většina toho, co tady říkala paní kolegyně Richterová, už prostě jakoby funguje. To není tak, že ti starostové tam jakoby sedí a najednou přijdou Piráti a oni řeknou, to nás nenapadlo, že vlastně potřebujeme nějak jako ty seniory podporovat v tom bydlení a informovat je. V této chvíli no ne, asi musím zarazit debatu. Myslím si, že diváci vědí, že tady je zjevně nějaký spor a ne, dál prosím v této chvíli nechoďme. Já jsem strašně jako, já jsem zavázán všem starostům, kteří tady toto dělají a drtivá většina z nich to dělá. A jsou zvolení. A omlouvám se, dámy a pánové, dost v této chvíli. Jsem rád, že jsme se shodli na silnější roli obcí a jak kdo bude mít podporu, o tom se různíte. Doufám, že jsem tady dokázal přinést deklaraci, na které se shodnete. Omlouvám se, další otázka, která je důležitá. Pojďme zpátky k potřebám seniorů a seniorek. Od obecných vlastně projektů na úrovni obcí, zase jsme u těch obcí, stále se o to točíme, tak často pak seniory a seniorky vlastně se ptají, a jak konkrétně ty peníze teda poskládám podle toho nového systému. Těch příspěvků je celá řada, není to přeci jenom důchod, je to nejrůznější formální podpory, dávky, výpomoc rodin, co se může, co se nemůže. A já vlastně v tom programu jsem našel spoustu věcí, kde byste něco měnili. U Spolu jsem našel sloučení příspěvku na bydlení a doplatku na bydlení. To je podle mě i návrh, který je u sociální demokracie. Samozřejmě se můžeme bavit o jednotlivých parametrech a určitě je to i v dalších programech. Zároveň tady vidím třeba rušení některých příspěvků typu třeba příspěvek na dojíždění. Někdo ze seniorů třeba ještě přemýšlí, že na částečný úvazek by někam dojížděl, byť co si budeme povídat, ten příspěvek není příliš poptávaný. No, je tady celá řada návrhů, jak změnit i ty finanční podpory. Tak jestli můžete pro seniorky a seniory říct u těch dávek, které se jich týkají finančních, co byste případně změnili, navyšovali, snižovali nebo dokonce rušili? Paní Kohoutová. My chceme hodně individualizovat, nejenom, jak jsem říkala, v sociálních službách zaměřit se přímo na potřeby daného člověka, tak ale to samé v dávkovém systému. To znamená zrevidovat systém sociálních dávek tak, aby byly tak trošku šité na míru danému člověku, který si sám svůj problém nezavinil a který potřebuje opravdu pomoc, což jsou především lidi se zdravotním postižením, naši seniori nebo opuštěné děti, které potřebují jaksi při vstupu do života nějakou pomoc. Zacílit jednoznačnou pomoc a podporu i třeba bez časového omezení u těch lidí, kteří si nedokážou pomoct sami. Tím jsem asi hodně řekla, protože nejenom to sloučení příspěvku a doplatku na bydlení, ale jak si specifikovat nejrůznější podpory a pomoci tam, kde je to v skutku potřeba. Ale já bych ještě jenom, já jsem totiž byla, nejméně jsem mluvila, co se týkalo bydlení, tak bych jenom chtěla říct, že spousta lidí potřebuje fakt jenom poradit v tom, že mám velký byt, teď ho potřebuju prodat a vlastně nevím, jak na to, aby na tom trhu mi někdo jaksi neošidil. Protože ten trend sem jde ze světa, tak jako to je jinde v Evropě běžné, že mám nemovitost,
tak ji na stáří prodám a mám i kapitál, ze kterého pak... Rozumím, ale teď už jste zmínila teda bytovou otázku, věci, které se týkají ministerstva zdravotnictví, věci, které se týkají ministerstva práce a sociálních věcí, věci, které se týkají obce, můžeme k tomu přidat třeba posudkovou službu a já bych chtěl vědět, kde je ten uzlový bod, kam mají zavolat, protože co si budeme povídat, oni nakonec volají sem do života 90 a chtějí poradit a to nevím, jestli je teda úplně dobrá vizitka státu. Mluvila, že potřebujeme systém dlouhodobé péče, která není jenom o zdravotně sociálním pomezí, ale je třeba i o tom, že v obci je sociální pracovník, který umí poradit a například, když se člověk třeba vrací z nemocnice, tak sociální pracovník v nemocnici už předává a dává informaci, že pan Novák se vrací z nemocnice do příslušné obce a že je zapotřebí ho něčím zajistit a zabezpečit. A ta obec buď už spolupracuje třeba s životem 90 nebo s někým dalším, komu, jak si může říct tomu člověku, a my tady máme další, kteří s váma můžou dál spolupracovat, kteří vám třeba můžou dát tísňovou linku, kteří vám můžou poslat asistenta. Tohle to už je právě ta kooperace a spolupráce mezi obcí a občanskou společností, o kterou... Takže jestli to chápu dobře, pracovník na sociálním odboru příslušné obce by měl být ten klíčový. Může pomoct, no, jasně. Je to takový styčný důstojník. Pane Juchelko, já se na to chci stejně tak zeptat. Mně to přišlo, ten nápad s tím ombudsmanem, není to tak trošku přiznání vlastně prohry toho státu, že už se nedá nikam jinam dovolat, tak zřídíme ombudsmana a ten to teda bude vyřizovat, i když k tomu nemá žádné pravomoce. Ombudsman neslouží k tomu samozřejmě, například ombudsman teď v tuto chvíli pan Křeček neslouží tomu, aby podával jako nějaké informace o sociálních dávkách. Ne, spíše pardon, mluvíme o ombudsmanovi pro seniory. Ano, ale řeší různé nerovnosti a různé věci, které se v těch životech seniorů dějí a nejsou samozřejmě standardní, může jít o domácí násilí a tak dále. K tomu má sloužit samozřejmě také ombudsman. Ale já bych tady prosím vás nedělal ze všech seniorů prostě jako lidi, kteří opravdu potřebují absolutně se vším pomoci. Pokud potřebuje senior s něčím pomoci, tak určitě se pomoci dovolá. Ne na sociálním odboru, ale na třeba úřadu práce, kde si může také vyřídit třeba své dávky v tuto chvíli. Myslím si, že když zajde někam na radnici, že mu určitě poradí, kde má jít dál, kde ho vlastně provedou třeba tou jeho životní situací a nasměrují ho třeba na nějakou sociální péči nebo na nějakou službu nějaké neziskové organizace. A já jsem rád, že třeba tady Život 90 má ve svém čele aktivního seniora, který tady tuto službu všem seniorům dělá. Je podporován určitě Prahou, dotačně třeba i MPSV. A vlastně tu službu jakoby spolu vytváří společně s tím státem. Ale nedělejme z toho státu nějaký středobod něčeho, kolem čeho se všechno jako celý život vlastně jakoby točí. MPSV tady má být od toho, aby skutečně řešilo ty věci, které jsou v životě toho občana, kteréhokoliv. Prostě mimo ten jeho běžný život, ať už je zdravotně handicapovaný, ať už to je sociálně handicapovaný, je samozřejmě seniorem, ale určitě prosím vás, nedělejme z každého seniora, my to tady tak jakoby atmosférově cítím nějakého člověka, který potřebuje někde někam jako pomoc. Tady máme pana Špidlu, ten je aktivním vás, seniorem. Prosím vás, můj prostor. Tady máme pana Špidlu, který ne, omlouvám se, tady seniorem, jsme jo, a já těsně myslím, vedle prostě sebe, by, tak prosím, respektujme se. Že prostě by měli být všichni, že prostě k tomu, komu má být pomoženo, tak určitě pomoženo v tuto chvíli je. Jestli budeme mít linku 148 jako na policii, aby si tam někdo zavolal, jak potřebuje vyřídit dávky. Pane Juchelko, děkuji. Já samozřejmě chápu, že chcete zdůraznit tu svébytnost, tu individuálnost. Na druhou stranu, upřímně řečeno, v dnešní době žádání o třeba jedničku příspěvku na péči nebo dlouhodobé ošetřovné, já si teda upřímně řečeno z těch reakcí, co se debatuju, že by tohle byly důstojné a hlavně rychlé situace, tak to rozhodně si nemyslím. A dovolat se správné dávky na bydlení na obci, také si nejsem úplně jistý, jsou to důstojné věci. Já si jakoby nesouhlasím, protože to jsou...
Pane Juchelko, já se omlouvám, myslím, že nějaké, tušíme. Floskule, to já můžu říkat tady, tušíme, na to, co nefunguje, můžu... Já se omlouvám, to nejsou prázdné floskule. Všechno. Ty jo. Případy, kdy potřebovala rodina příspěvek na péči a ten dotyčný dříve zemřel, než vůbec byl ten příspěvek přiznán, ano, to se omlouvám, to je po docela dost případů. Já se omlouvám, ty dotazy, jestli můžete nechat mě, vrátil bych se k tomu původnímu dotazu, jakým způsobem vlastně změnit ty finanční podpory, tituly z vašeho pohledu, aby to lépe sloužilo seniorům. A obecnou debatu, jestli ze seniorů děláme jako více individuálnější nebo více potřebnější lidi, ty bych skoro nechal až třeba po debatě. Skutečně vraťme se k těm jednotlivým finančním titulům, protože seniori se na to často ptají a mají v tom často zmatek. Paní Richterová? Já velmi ráda, protože to jsme právě s týmem zjistili jako velmi záhy, když jsme rozklíčovávali, co v tom systému je třeba změnit, že je to ta nepřehlednost. A vlastně pro ty, kteří jsou znalí internetu, nabízím i web www.sociálnisystém.cz, kde si vlastně přes svoji životní situaci naklikáte, na co zhruba máte nárok. Takže to byla vlastně jedna z prvních věcí, co jsme v té sociální oblasti praktického vytvořili. A ten druhý krok bylo přesně zjišťování, jak nevstřícní a bohužel čas nemající jsou leckdy, je mi to líto, ale státní úředníci a ty zkušenosti leckdy nejsou dobré, s tím se na mě lidi také obracejí. Takže proto jsem jako o praktické možnosti hovořila o těch kontaktních místech bydlení, kde právě to poradenství je významnou součástí práce a vyřeší asi 60% situací, 60% těch problémů lidí, co tam přijdou. Proto jsou to tak dobré zkušenosti na obcích a proč je potřeba ta kontaktní místa v bydlení trochu legislativně ukotvit a podpořit, protože jde jen a pouze o to financování. Dneska to obce mají projektově, krátkodobě a nevědí, jestli to po dvou letech bude pokračovat. Tak to je ta konkrétní věc. Takže se znovu dostáváme k víceletému financování. Ano. A na tom tady asi byla shoda. A proto máme navržené ty principy toho zákona o podpoře v bydlení, aby tohle obce měly dlouhodobě jednoznačně jasné, abychom konečně už tuhle oblast měli vyřešenou jako stát. A proto mluvím i o té koordinaci zdravotně sociálního pomezí, aby v situacích, kdy je člověk propuštěný z nemocnice a bydlí třeba v nějaké menší obci, kde dostupnost pečovatelské služby není tak dobrá, nebo třeba o víkendech ty služby nejsou, aby byl dedikovaný člověk na obci, co opravdu má často obvolat a něco mu vydupat, protože co si budeme povídat, ta regionální dostupnost je velice rozmanitá, velice rozdílná. Proto říkám tyto konkrétní řešení. Obce na to potřebují peníze a potřebují vědět, že to je prostě v tomhle směru od státu dlouhodobě podporované. Ještě jedna doplňující otázka. Čistě k těm příspěvkům, které nyní jsou, tak ač by se slučovaly, rozdělovaly, tak nějak výrazně navyšovat, snižovat, touhle cestou byste nešli? Komunistická strana Čech a Moravy? Za nás, co se týče příspěvku na bydlení, ať už hmotná nouze, státní sociální podpory rozhodně sloučit, je potřeba udělat revizi celého dávkového systému. To, co předvedlo MPSV, to prostě bylo o ničem. I vlastně se podařilo udělat zákon o takzvaném přídavku na bydlení, jedna dávka sloučena. Ale protože byly volby, tak prostě paní Maláčová se rozhodla, že to nebude dávat do systému. Ta diskuze prostě nikde neproběhla v rámci politické debaty. A já si myslím, že pro ty seniory je to opravdu velmi nepřehledné v rámci těch služeb, nejenom dávky, ale třeba příspěvek na péči. Nemyslím si, že na úřadech práce je to ten problém tam, kde se to zdržuje, protože ty úřednice jsou opravdu se snaží být velmi rychlé. Víme i ta spolupráce přednostní pro hospice a další paliativní péči, bohužel. A musím teda říci, že obecně je problém v lékařské posudkové službě. Nedostatek lékařů, dlouhé ty vyřizovací lhuty a pak samozřejmě pak ještě jak se rozhodne a odvolací a čekací. Můžu se tedy taky zeptat, byla byste tedy proto, aby jsme se shodli, že ta klíčová osoba v té situaci, kterou potřebujete řešit, by měl být teda nějaký pracovník na sociálním odboru obce, měl by mít teda třeba více pravomocí, že by zvednul ten telefon a zavolal na tu místní posudkovou službu. Tady potřebuju to trošku urychlit. To není, no tak to si myslím, že asi nejde, protože... Já chápu, že to není nejde, nemůžeme zasahovat do jiných pravomocí. Právě proto se ptám, jak to řešit, protože nakonec ten člověk vám říká, no pořád
si nenašli čas tu moji složku je na posudkové služby vyřídit. Je pravda, že to pokrytí tady těch služeb ze strany těch úředníků nebo těch referentů na těch obcích opravdu jsou různorodé. Někde fungují opravdu kvalitně, na sociálním odboru se tomu věnují, dokážou to skoordinovat, protože znají ty služby, které jsou v místě bydliště, které jsou potřebné a navazují na tu konkrétní potřebnou pomoc. Na druhou stranu je tam, to jsme se tady bavili třeba i v rámci té přenesené působnosti, to, aby ten nebo ty pracovníci tam opravdu byly řešeny, protože ta přenesená působnost v rámci samospráv je velmi nekvalitně financována dlouhodobou, to víme všichni. A myslím si, že celá ta koordinace by měla i návaznost právě na tu změnu financování těch sociálních služeb. Paní Kohoutová. My se budeme muset bavit o tom, že jestliže bude vyšší inflace, tak příspěvek nebo doplatek, nebo jak ten jeden sloučený, v tu jednu sloučenou dávku na bydlení nazveme, tak se bude muset nějakým způsobem valorizovat, protože se zvýšením nebude na úhradu stačit dostatek finančních prostředků, ale to je otázka nějaké budoucnosti. My se tady bavíme o tom, kdo napsal jaký zákon. Bavme se racionálně o tom, že se s koncem sněmovny každý zákon spadne pod stůl a všechno bude otázka domluvy a určité spolupráce mezi koaličně opozičními stranami a určitě to nebude tak, že když jeden napíše zákon, ten druhý ho úplně přijme. Takže jak zákon o sociálním bydlení, tak zákon o sociálním podnikání prostě teď padá pod stůl a všechno je tady na novo. To je za prvý. Za druhý, systém posuzování, který se týká příspěvku na péči, po případě nějakých finančních prostředků pro lidi se zdravotním postižením, posuzování, což může být bezbariérové bydlení, speciální vozidlo a podobně, tak my máme v programu, že ten systém zrychlíme, že změníme systém posuzování. No, ono se to dá udělat tak, že pokud se přihlásíme k mezinárodní klasifikaci tak, jak je, pokud skutečně dáme finanční prostředky, pokud skutečně dáme na odborné lékaře, kteří podle určitých kritérií vypíšou posudek, tak posudkový lékař v podstatě má schválit a ne posílat na 3 další do vyšetření člověka. Tím se ten systém odplevelí a zrychlí. Čili já jsem přesvědčená o tom, že se dá rozhodnout třeba o příspěvku na péči do 30 dnů. Musí se dát dohromady ze dvou týmů jeden, čili tady je posuzování na úřadu práce, úřad práce přeposílá na Českou správu sociálního zabezpečení. To se prostě musí změnit. To není pouze pro seniory, ale je to i pro lidi se zdravotním postižením, protože dneska se na příspěvek na péči čeká třeba i 16 měsíců a skutečně máte pravdu, že člověk vlastně nedožije. Často se tohle to může stát. A ten člověk potřebuje příspěvek na péči třeba rychle, právě proto, aby si mohl z části, protože je to příspěvek, takže to není 100% úhrada, tak si musí platit nějakou asistenci nebo potřebuje pečovatelskou službu, určitý doprovod třeba k lékaři. A tady musíme jednat neskutečně rychle, protože to je ta faktická zacílená pomoc. Je ten příslib toho 30-denního vyřizování i v programu ODS, nebo je to vaše... To mluvíme, že zrychlíme, ale vlastně v těch podrobných diskuzích říkáme, že umíme to udělat na 30 dnů bez přerušování. I třeba kdyby se, a stejně tak říkáme, že vlastně bychom mohli některé lidi už dále neposuzovat. Bude posouzen jednou, protože jeho stav je neměnný. Což například můžu udat u dětí s Downovým syndromem. Třeba. Jenom rychlá zjišťovací otázka. Souhlasili byste s tím, že by se to vlastně tímto způsobem, já nechci říct racionalizovalo, ale zrychlilo určitě, protože těch přístupů bylo více, že do posudkového lékařství vpustíme i třeba někoho, kdo nemá tu lékařskou hodnost, je to více administrativní úkon. Já jenom říkám, že byly alternativní debaty a konec konců už běží spoustu let a skutečně třeba je tady v životě 90 se na to lidi častokrát ptají, jak to vlastně bude vypadat. Neměli jsme s tím doteďka zkušenost. Tak souhlasili byste s názorem paní Kohoutové vlastně zkusit tímto způsobem podle jasné kvalifikace to zrychlit na těch 30 dnů? Bylo by to zapotřebí, to si řekneme v tom systému jednoznačně. Každopádně nám by se líbilo, kdyby se vlastně do toho posuzování zapojili ty praktici. Protože ve velké míře opravdu znají ty své pacienty, znají je dlouhodobě a znají i všechny jejich nemoci a potřeby. A to je ta věc,
která si myslím, že mezi nima nebyla především diskutována. Jestli vůbec ze strany praktiků by byla ta ochota do toho jít. Samozřejmě by to nebyla, asi... to vám můžu říct já právě. A mluvím o odborných lékařích, kteří mají toho... Pardon, necháme a jediné, co se vlastně v rámci tohoto systému lékařské posudkové služby přijalo, tak to bylo navyšování těch asistentů, které mají kruce, takzvaně. Právě, aby vyřizovali tu administrativní část. A jenom to se výmuli, že už vlastně nespadají pod služební zákon, tím pádem máme možnost i u starších lékařů, aby posuzovali. Ale celkově k tomu posuzování, zrychlení si myslíme, že to prostě nepřispívá. A je to opravdu velký problém v tom systému, protože nejenom pro seniory je to opravdu nemilá záležitost. A mnohdy do toho vstupují opravdu ty rodiny, protože už jsou bezradné, už si neví rady a opravdu obvolávají i kdejaké známé, jenom proto, aby se to urychlilo, aby měli další informace a další možnosti. Děkuji. Že bude potřeba to rychle řešit, o tom není sporu. Jestli mohu skočit na poslední téma, protože se zase neustále dostáváme do nějakých krizových situací a v tom pan Juchelka měl pravdu. Bavme se i o prostě nějakém standardním, v dobrém slova smyslu průměrném životě seniora, který je úspěšný, nemá nějaké velké potřeby, akorát chce být ještě spoustu a spoustu let aktivní, jak v rodinném, tak v pracovním životě. Já neberte to jako nějaký ageismus, pane Špidlo, ale jste tady nejstarší. Jste dokonalý příklad aktivního seniora, který to dotáhl. No víš, už jste to ani dotáhnout nemohl. Byl jste premiérem této republiky. Vlastně možná váš subjektivní pohled, ne ten, který máte napsaný v programu ČSSD, ale co vám chybí, abyste měl pocit opravdu jako dobrého komfortu ze strany státu, že máte tu zdravotní, sociální a ekonomickou podporu, kterou v této chvíli potřebujete? Já chápu, že se ptám někoho, kdo je jako absolutně netypický senior, ale jste tady z nás nejstarší. No ta základní věc spočívá v tom, že vlastně vy jste se zmínil o ageismu a v zásadě ageismus existuje. Jo? A existuje ve všeobecném přístupu, že jakoby čím je člověk starší, tím je jakoby méně perspektivní a odmítá se do něj investovat. Takže třeba jedna věc, která konec konců by chyběla nakonec i mně, že starší lidi nemají přístup ke skutečně dobrým změnám kvalifikace. Jo? Když je vám 25, 55, tak vás podnik nezařadí do žádného intenzivního kurzu, kde byste opravdu výrazně změnil svou kvalifikaci a přitom jste schopen potom pokračovat třeba do 65. Jo? Tak to je první věc. Pardon, jakým způsobem to řešit? Já chápu, že jsem tam někoho, kdo přeskakuje z premiérské, ministerské a eurokomisařské funkce, ale bavme se o normálních profesích. Jakým způsobem vlastně tu kvalifikaci dohánět, aby to bylo příjemné a prospěšné jak pro stát, pro společnost, tak pro seniora? To znamená vytvářet společnou, jednak samozřejmě ty všechny možné univerzity třetího věku a podobně, všechny v rámci klasického školského systému vytvářet systémy, které celoživotního vzdělávání, které prostě nebudou hledět na věk, když do toho vstoupíte, to je jedna věc. Druhá věc je v podnicích daleko více rozvíjet to, čemu se říká index pracovní způsobilosti, to znamená, že člověk, i když je třeba starší nebo má jednu ruku, tak to neznamená, že je méně pracovně způsobilý, protože existují práce, které může vykonávat úplně 100%, to znamená v rámci pracovní kariéry je na to třeba dbát a postupně toho člověka posouvat. Další důležitá věc je využívat lidi, kteří získají zkušenosti, protože to, co jsem můžu jako člověk starší říct, je, že kvalifikace všechny možné technické, to má mnoho mladších lidí daleko lepší, než mám já, ale nemají zkušenosti. Jo. A zkušenost je něco, co se těžko přenáší, ale dá se to přenést. Čili zase to znamená uplatňovat starší lidi v těch místech, kde mohou významně předávat zkušenosti, to je asi další velmi důležitá věc. No a jinak obecně to už tady bylo řečeno, odstraňovat všechny možné bariéry, protože těch pořád ještě existuje velmi, velmi mnoho právě v tom předsudku, že vlastně ti starší lidé už nejsou perspektivní.
Děkuji moc za ten úvod. Tu debatu jste přesně posunul tam, kam jsem chtěl. Jakým způsobem vlastně čelit tomu, že seniori se třeba nemůžou, a je to subjektivní samozřejmě často, ale ty objektivní překážky jsou nepopiratelné, v tom starším věku uplatnit tak, jak by chtěli. A je to jak ekonomická věc, tak zdravotní, tak sociální. Tak váš názor? Je to jak kde. Skutečně je to profese od profese, je to kraj od kraje. To, co často neznáme v Praze, tak můžeme znát třeba v Ústeckém kraji, ale nechci, aby to bylo jakoby mířeno na Ústecký kraj. Proto jsem říkala a stále to opakuji, stáří není nemoc, jsme jedna společnost, slabší mají, nebo silnější mají pomáhat slabším, s tím, že v určité chvíli se můžeme dostat v jakémkoliv věku do problému s nemocí a pak si společnost musí umět pomoci. To je ta základní premisa. Ta další je, a o tom jsem mluvila a říkám to pořád, protože to beru jako neskutečně důležité, odstraňování veškerých bariér, nejenom těch architektonických, ale i těch, že například člověk s určitým vzděláním, s určitými zkušenostmi je může stále předávat dalším a to je pro mě velmi důležité. A pokud to nedává už třeba ve vlastní profesi a založí třeba, tak jako tady v životě 90 pan Lorman svoji organizaci a pomáhá druhým a ukazuje na pozitiva a negativa, která přináší sebou určitá věková kategorie nebo nemoc a nebo jaké jsou potřeba v určité věkové hranici, třeba aktivity, tak to považuji za neskutečně důležité. A je to o výchově nás všech, je to o odstraňování bariér v našich hlavách, v našich projektech, které dál děláme ze seniory. Pro mě vzdělávání pro seniory, jejich aktivizace, když třeba nepracují, je hrozně důležitá. Byla jsem na nějakém výšlapu s organizací právě teď, kdy fakt neskutečně aktivní dámy, kterým jsem s trekovými holemi nestačila ani náhodou. A jedna paní mi říkala, já jsem dneska pomalejší, já jsem ji nemohla doběhnout. Takže já si myslím, že máme spoustu dobrých příkladů, jak ukazovat v dobré praxi, jak může být stáří velmi aktivní. Ještě jenom doplňující otázka. Tohle je opravdu na občanské společnosti jenom, nebo by měly být nějaké krajské, obecní, státní tituly? Víte, já si to opravdu myslím, že spousta věcí je na občanské společnosti a že čím víc organizuje a sešněrovává stát, tak je to špatně. On má pomáhat k tomu, aby to vzniklo. On má pomáhat k tomu, aby dávat nějaké jakoby možnosti k tomu, aby takovýhle věci mohly vznikat. Tady od pana Juchelky čekám souhlas podle toho, jak jste se předtím vyjadřoval. Tady s tím opravdu jakoby skutečně souhlasím. Jo. MPSV není jenom ministerstvo, které by mělo nějakým způsobem řešit sociální dávky, ale mělo by také motivovat všechny skupiny obyvatel k tomu, aby ten život uchopili de facto do vlastních rukou a z těch kolejí, které jsou prostě mimo ten proud, se postupně vraceli zpátky. Jo. Tady paní myslím Maláčová to uvádí jako trampolínu, které by se měly odrazit, takhle ta trampolína nesmí trvat strašně dlouhou dobu. Já si myslím, že je to na nás hodně jakoby politicích, abychom nerozdělovali právě nějakým způsobem tu mezigenerační nějaké ty příkopy, abychom je nebudovali. Jo. Já to vidím vždycky pokaždé, když se bavíme o nějakém navýšení důchodů, jak se opravdu bere za své v té poslanecké sněmovně ta solidarita právě mezi těmi starými a mezi těmi mladými, kdy někteří politici říkají, že vlastně, když navyšujeme důchody, tak to bereme na úkor jakoby těch mladých v rámci toho. Já se omlouvám, možná do těle debat nezabrušujme, těžko bychom z nich vybrušovali, tak já si pamatuju, že bývaly časy, kdy třeba pro ministra financí byl problém navýšit i valorizace o 200 korun. Já říkám například, jo, že politici by neměli prostě hloubit někdy ty příkopy v tom mezigeneračním dialogu. Jo, a že občas to já tady toto prostě slýchávám, co je něco na úkor někoho. A myslím si, že naopak bychom měli být těmi, kteří vlastně stmelují v rámci v rámci motivací. Možná ještě krátce k té samotné otázce, jakým způsobem odstranit aspoň nějaké bariéry, které brání seniorům, seniorkám prostě v dokonalém uplatnění v tom, jak se říká, podzimu života. Souhlasím s tím, že bychom měli vytvořit nějaké hranice, nějaký rámec a motivovat právě ty municipality k tomu, ať oni to v těch svých obcích řeší. Takže jsme zase u obcí. Ano, ať to řeší buď oni jakoby sami, když na to nemají, tak ať to řeší neziskový sektor. Pani Richterová. Jo.
Já teda musím říct, že teďka jste předvedl přesně to, proti čemu jste jakože vyzýval. A já to fakt jako tady musím uvést na pravou míru, protože jako Piráti a Starostové jsme opakovaně ve sněmovně podpořili například systémovou valorizaci, jo, která znamenala zvýšení těch nejvyšších důchodů. A jenom chci říct, že i z toho... Já jsem přesně věděl, že jakmile začneme řešit valorizace důchodů, jakkoliv chápu, že pro naše diváky je to naprosto jako zásadní téma, tak se celá debata rozpadne a já nejsem tak dobrý moderátor, abych vás v té chvíli uřídil. Takže prosím, vraťme se k tomu, jakým způsobem dál do budoucna odstraňovat bariéry pro seniory a seniorky. A jednou z těch bariér je skutečně bariéra, jak se vyznat v tom, které zprávy jsou důvěryhodné, slušné a pravdivé. Takže jedna z věcí, které si myslím, že je hodně důležitá aktivita a třeba i Život 90 v tom je velmi činorodý, je prostě rozpoznávání dezinformací, lživých zpráv, falešných zpráv. A to vyznat se, že když vám něco nažene strach v nějakém řetězovém e-mailu, který dostanete třeba i od známého a kamaráda, tak to vůbec nemusí být pravda. Jsou to věci, které poslední 3 roky zažívám na vlastní kůži, že mi od řady seniorů chodí dotazy, je toto pravda nebo není. Naprostá většina z toho jsou úplné vymyšlené lži, protože dneska je velice snadné dát něčí fotku k jakémukoli textu. A já bych ráda opravdu podtrhla, že k té životní spokojenosti patří i to, že bohužel, i když někdo šíří strach a šíří nenávist, tak já si umím dohledat, že to pravda není. A ta druhá věc, univerzity 3. věku jsou velmi přeplněné, takže moje babička, když jí bylo 80 a mě 30 před 6 lety, říkala, hele, já už bych nechtěla, aby mě bylo znova 30, to člověk moc jako řeší sám sebe, teďka jsem spokojená, ale univerzita 3. věku je furt přeplněná, nemohla se tam jako dostat. No a co s tím? Takže to řešení je přesně tohleto systémově podporovat a tam bych právě zdůraznila, že ty podpory to jsou opravdu systémové věci od zlevněných vstupů, aby se na to všude myslelo, na zlevněné vstupy, přes to, aby školství myslelo na univerzitu 3. věku, ve zdravotnictví, aby byly víc podpořeny preventivní programy, zdravotní gramotnost, to, aby člověk prostě věděl, jak co nejdéle si udržet zdraví. Takovýhle komplex věcí pak ve finále znamená spokojený život. To navazujete na vlastně poslední otázku, kterou mám, protože jsem právě chtěl něco konkrétního se zeptat. Často vlastně ty problémy v té rodině, když je potřeba třeba využít nějaké zařízení nebo nějakou službu, tak vyplývají z toho, že třeba mají nešťastně nastavenou provozní dobu, nebo se tam těžko dá objednávat, nebo je tam, zmiňovala jste třeba architektonické bariéry, bylo by to dobrý jenom kdyby tam byla nájezdová rampa, byť určitě se to lepší. Jak vlastně kooperovat s rodinnými pečujícími, když třeba je senior zavřený, když máme třeba covidovou krizi a vlastně ten kontakt je silně omezený a zjevně ten senior jde psychicky dolů. Ptám se vlastně na to, jestli máte nějaký recept a kdo by to případně měl dělat, čistě vlastně audit té přístupnosti jednotlivých služeb, klidně i jako hromadných, ne specifických, proto, aby prostě v těch 80 jste tam mohla v pohodě přijít. Paní Koutová. Ono je to už teoreticky v zákonech. Tady, pardon, jenom připomínám, že vy jste ředitelkou domova seniorů, říkám ne, to. Ne, domovy pro osoby se zdravotním postižením. Ano, tak, ale určitě víte, o čem mluvím. No právě proto jsem se hlásila ke slovu, protože spousta toho už v zákonech a příslušných vyhláškách o bezbariérovosti existuje, ale protože některé byly kolaudovány před mnoha lety a nic nerekonstruovaly mnohé služby, tak jsou v nějakých zámečcích, které navenek jsou moc krásné, ale vevnitř jsou to 5 lůžkové pokoje, 5 lůžkové průchozí. Já jsem takovouhle službu kdysi i viděla. A je potřeba jít cestou úplně jinou. Jednak architektonické bariéry odstraňovat, to je jednoznačné. Nastavit nějaké standardy, které nebudou doporučené pro sociální služby, ale které budou jednotné, a to se dá z finančních prostředků Evropské unie uhradit, což jsou třeba 1-2 lůžkové pokoje v nějaké velikosti, v nějakém přístupu. Dokážu si představit, že všechny služby začnou být i připraveny na věci, které jsme si třeba my zažili s covidem, kdy jsme měli mnoho měsíců zavřeno a přes noc jsme se naučili fungovat na vzdáleno s rodinami. Dokázali jsme na vzdálený přístup prostřednictvím internetu mít i bohoslužby a podobně, což pro klienty je neskutečně důležité. Neskutečně důležité bylo potkat se se svými blízkými. Rodiny nám dělali koncerty přes internet. To bylo něco, co vlastně klienty drželo nad vodou, když nemohlo vidět své blízké. A stejně tak my musíme vyřešit, když nemohu vidět své blízké
co udělat dál a jak služby zacílit, aby člověk měl dostatek soukromí, dostatek v informací a podobně, i ty, které potřebuje specificky. A na kom má být ta iniciativa? Na vás jako ředitelce domova, nebo to má být nějak systémově auditované systémově, a podporované? Systémově musíme ošetřit to, jak ty služby budou do pár let vypadat. To je o systému. A jinak spoustu věcí je i to, co jsem říkala o těch bariérách, tak je v hlavách těch lidí, kteří ty služby organizují, kteří je dělají. Děkuji, tady nepředpokládám rozpor, takže prosím, pojďme k poslední otázce, která, já vlastně nevím, jestli na ní se dá odpovědět. Spoustu seniorů se ptá, je už ten covid pryč? Už mě nikdo nikde nezavře? Už jako můžu využívat všechno, co potřebuji? Tak já se chci zeptat, pokud uspějete ve volbách a budete ať už v té exekutivě nebo v tom příslušném sociálním výboru, tak jak vlastně rychle se připravit a zajistit na to, že asi už nebude tady takové neštěstí, jako třeba bylo na jaře a v těch předchozích vlnách. Přesto stále stovky tisíc seniorů jsou neočkovaných a já si velmi snadno dokážu představit, že ta dostupnost některých služeb nebo některých zařízení, koneckonců vidíme to nyní na zavíraných školách a hromadných karanténách ve třídách, tak prostě se zase objeví. Tak jaký je váš recept jako budoucích politiků nebo současných a budoucích politiků, kteří o tom budou rozhodovat, jak zvládnout tu podzimní krizi covidu? Tak určitě maximálně vysvětlovat přínosy očkování. Já jsem vlastně byla mezi těmi, kdo jsme prosadili i navýšení úhrad, aby lékařům se víc vyplatilo jet domů a navštívit pacienta, aplikovat očkování doma. Potom další důležitá věc je, že stejně tak je dneska bonifikovaná, to je zase nápad ostatních, vlastně očkování rizikového pacienta v té ordinaci. To jsou hrozně důležité věci, pracovat s konkrétními bariérami, které ti lidé mají, čeho se bojí, co jsou ty důvody, proč třeba se očkování bojí. A tam teda vyčítám současné vládě, že tuhle podrobnou normální sociologickou analýzu neudělala. Že nemá ten rozbor, proč kteří lidé z rizikové skupiny se bojí. Děkuji, pan Juchelka. Očkování určitě, podporovat očkování v každém případě. Já jenom navážu na to, že ty zkušenosti jsou už takové, že určitě máme zavřené i v tuto chvíli třeba některé školy a tak dále. Možná, že se třeba tomu nevyhneme ani u domova seniorů, pokud nám to číslo R bude v nějaké lokalitě stoupat. Určitě už nechceme jít žádnými plošnými zákazy tady tímto směrem. To už jsme samozřejmě poučeni, už víme něco více o tom covidu, ale samozřejmě to řešit individuálně podle toho, kde se nějaké ohnisko vyvrbí. A na co já chci hodně pamatovat, je na péči doma. Protože my, když byl ten lockdown, tak skutečně ti, kteří mají buď asistenční službu nebo pečovatelskou službu v domácnosti, tak se té pomoci jakoby nedočkali a na těch rodinách, které se třeba starali o postižené děti nebo o postiženého seniora, tak to zůstalo de facto na nich. Takže tam bych chtěl našlapovat o mnohem opatrněji právě vzhledem k tomu, že to pečování je velikánská dřina a pomoci i tady přímo v těch domácnostech. Paní Kohoutové, asi naskakují možné scénáře přímo jejího zařízení, tak prosím. Určitě doporučit, ale nenutit očkování. Vím to ze své zkušenosti, protože máme očkovaných zcela dobrovolně 75% zaměstnanců a 99% klientů, se kterými jsme to opravdu probírali a s jejich rodinami a rodina si buď vybrala nebo nevybrala. Měli jsme i některé kontraindikace, které v různých lékařských konzílích se probíraly, protože pracuje opravdu s těžce postiženými lidmi. A určitě máme očkování, v systému se lidi musí vyznat, ne jako můj tatínek, který vůbec nevěděl, jak si na jaře zajistit očkování, protože se systému padal, vůbec se nemohl jaksi zalogovat a dát do systému, aby byl k očkování. Takže jednoduché systémy, informace tam, kde jsou lidi na ně zvyklí, čili u praktiků, v případě, že budou nějaké věci k řešení, tak stát musí dávat jasné informace, které se nemění z rána do odpoledne a neruší se jedno mezi druhým. Všechno musí být tak, že máme očkování, máme léčbu, máme doporučení a máme lidem říkat, proč mají držet třeba distanc nebo proč si mají dezinfikovat ruce. A především lidi musí uvěřit vládě a politikům. Takže pokud politik
na jedné straně mi říká z tiskové konference, že musím nosit roušku a pak hned za rohem jí na jednání nemá. Všem se ještě vysmívá, tak to si myslím, že je přesně to, proč lidi dneska nevěří nejrůznějším opatřením, které jsou ohledně covidu. Děkuji. Paní Aulická-Jírovcová. Já můžu říct, že tady souhlasím s většinou, co bylo řečeno, a na druhou stranu bych řekla, že velký problém je právě v tom chaotickém přenosu té vlády, která byla asi v tom nejhorším období. A ty změny vlastně těch opatření, ať už třeba ze strany to, co říkal pan ministr zdravotnictví a to, co potom vlastně rozporoval sám pan premiér, tak to si myslím, že byl velký problém. A druhá věc, tam bych to viděla i vlastně, jak ten přenos z těch médií především působí na ty naše seniory. Já bych řekla, že jsou vlastně nejzranitelnější skupinou, na které to vlastně nejvíce působilo a kteří to vlastně nejvíce řešili. A já mám velmi často vždycky kolem mě spoustu názorů, hlavně ať už nám ta televize neříká, jak je to strašně, kolik umřelo lidí a co nás ještě čeká, když prostě ty se neočkuješ, tak tady všichni pomřou. A to samozřejmě jako je o tom, jak se má informovat, ale i ten příval a ten nával právě tak, jak to ty lidi dokážou zvládnout, to byl velký problém, který si myslím, že by se opravdu opakovat neměli, když chápu, ty média nedokážeme ovlivňovat tak, aby to řešili proti nějakým jiným způsobem. Závěrečné slovo Vladimíra Špidly. Nikoliv závěrečné, ale protože tohle, tato věc se nedá uzavřít nějakým jednoduchým závěrem. Prostě covid je příroda a s přírodou se nedá vyjednávat. Čili bude záležet na tom, jak se to dál bude vyvíjet. Můžou nastat samozřejmě velmi vážné mutace, nebo se můžou objevit úplně nové formy, anebo také nemusí. Jo. Z toho, co se ví a co, z čeho se dá poučit, tak myslím si, všechno bylo v zásadě řečeno. Očkování, velmi systematická hygienická opatření, maximálně lokalizovat tu situaci, protože se ukazuje, že asi nejúčinnější bylo uzavírat jednotlivé okresy, což nemyslím, že teď musíme uzavírat okresy, ale že se dá prostě to ohnisko lokalizovat a dá se uzavřít a že to je účinné, čili tímto způsobem postupovat. A jinak si myslím, že je třeba vytvořit nějaký opravdu systematický informační kanál, protože souhlasím s tím, že komplikovaný systém informací opravdu velmi, velmi snížil účinnost opatření. Jinak, že byla řada zmatků, to je jasné, protože ta situace byla taková, že s ní nikdo nemohl předem počítat a prostě chyby se samozřejmě dělaly. Děkuji. Vidím další reakce, ale není na ně čas. Jsme na konci předvolební debaty Života 90 s názvem Jak podpořit důstojný život seniorů. Děkuji za veškeré názory Alešovi Juchelkovi z Hnutí ANO, Olze Richterové z Koalice Pirátů a Starostů, Lence Kohoutové z Koalice Spolu, Haně Aulické-Jírovcové z Komunistické strany Čech a Moravy a Vladimíru Špidlovi z České strany sociálně demokratické. A vám už přeju jenom šťastnou ruku voleb.